Dobrý den, jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř Remax. Dovolte, abych vám představil krásný rodinný dům v Kunicích u Prahy. Pojďme se na něj společně podívat. Řadový rodinný dům 5+1 na pozemku o velikosti 359 metrů čtverečních se nachází v ulici U Zlatého potoka v Kunicích. Dům má 3 podlaží. Při vstupu je prostorná chodba s přístupem do šatny, prádelny, pokoje pro hosty, samostatného WC a technické místnosti. Po schodech se pak dostaneme do zahrady a druhého podlaží, kde najdeme prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem, se vstupem na balkon a zahradu, šatnu a samostatnou toaletu. Ve třetím podlaží pak jsou k dispozici 2 ložnice a pracovna a koupelna s toaletou. Na zahradě je rovněž k dispozici garáž a jedno parkovací stání. Kunice jsou spojeny frekventovanou autobusovou dopravou na vlak do Stránčic, případně na metro na Opatov. Kvalitám domu a lokalitě se jedná o perfektní bydlení. Pro více informací jsem vám k dispozici.